pizza. Diventa cosa prazzo ne aggiunti voi. Sì, ma... Non ho tomato a prazzo no, voi. Jak jinak nestan, jako, jinak to nevidím takhle. Ale příště fakt je lepší to složit a pak to rozložit. Ne, jo, kdyby našlo 10, to bylo v pyru, teď to... Všichni se na toho vysrali, vole. Musím na to, že svýho grillu, ty vole. Ještě se hraje? No, ještě dohrávají. Kolika jsme... Martine! Kolika ty jsme byli? Nebylo nic. Jo, ne, dobře. Chvíli. Nazar, Míša. Můžem si někam sednout. Tak jim bude. No, hajzle. Máš, Máro, hoří bude? Makačka, co? A to točit a poběžíme. No. Rozběhneme. To bude točit Míša. Rozběhneme a přeletíme vrata. Míša, no, budeš to točit? Budeš Míště! Co chceš? Budeš mě držet mobil. Jo, Míša, to je pořád. Můžeš akorát držet mobil. Míša, pojď, hej, jenom to držíš takhle. A točná. Takhle, jo. Nemáš kýna na, tady na ten kryt. Tady nešla jinak vůbec tadyhle. Jenom takhle, jo. No a ještě Míša, mi můžeš. Nemá, jde za Jirku, Jirka za mě. Nemá, pojď sem. Tam. Ten nejslabší článek, tam tu. Tam to bere skoro nejmíň, vole. Něma jde za Jirku hned. Co to se ještě? Pošel na bránu, jeden. Počkat, počkat. Počkat. Tři, dva, jeden. Teď to! Ty vole! Musíte zpátky. Zpátky, zpátky. Dobrý. Asi z toho vníče. To je naše kameramanka tohleto. Viď?